Takže čaute lidi, tady je druhý díl a to je Břeťa. A teď vám vlastně ukážu, jak vlastně se hraje schovka. Takže já jdu z jakýho týpečka, jakýho ho potřeboval na schovku, ale nevím do koho. Jo, lidi. Co se to saká. Tak. A to zahraje schovku. Jestli jsem se někdy vyplnil. Slyšíte? Asi dále. To je jedno. A jestli lásky se svět nám vrací. Čekejte tady. Prosím, Čekejte tady lidi, jo? zeptej se jí. Hej, raz, dva, tři, raz, dva, hej, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, trošičku raz, dva. Takže lidi, teď si dám box. Basu nechci, Dám si ránu. Čekejte tady, jo? Tati, víš, co jsem viděl? Víš, byl takový ten trojboxový. Tak já jsem tam, za tou boudou, tak jsem viděl, víš co? Víš, jak máš takový ten článek a ty tam máš ránu a to jsi mi říkal, kolik máš síly. Tak to jsem přímo taky viděl. A mě zajímá, kolik mám síly. Tak nejdeme ještě domů. No a právě si to si Já vyzkoušet. myslel, že si šel vyfotit atrakce, ne? No, já už to budu mít. Jo, když jsi byl tam a tady ty No, nemáš. tady ty, tady. Jak takhle to vypadá, jo? Jestli říkat, ale je to prostě super. Chci říkat, ale Gigi, ale ale vím, jak ty plaky si možná si říkám zahraje schovku. Nevím, jaký klučok týpeček. Se tam z toho týpečka. A názor na Hryska. Takže jak tak to vypadá, ale jako by mě zajímá, že ho tady zatím nevidím, jako. Ale mě to fakt pořádně nejví. Toto je tam nápad lidi. Vidíte to? To je mega. Hele, kluci a holky, mám nápad. Dám si tam schovku. Já jsem s někým na tím stýpkem si vymluvím, že si dáme schovku. Já se to vůbec víte, no? Takže to jak takhle vypadá. No ale to K2, to mě fakt zajímalo. Papal jsem si vatu a na to je fakt hustě a tam to taky, jo. Ale to vám lidi ukážu, co jsem vyhrál. No to jsem udělal, no. Tam tu? Jo.